Jedna z nejčastějších věcí, kterou slyším a což jsem si já sám dlouhou dobu opakoval, je nejsem ještě dost profík, abych začal. A právě to tě drží zpátky a mě kdysi oddálilo cestu tvůrce. Ahoj, moje jméno je Filip Neubauer a živím se jako digitální tvůrce, co natáčí obsah pro osobní značky a menší firmy. Občas cvakne nějaký business portrét, občas vytvoří web a nyní se pouští do tvorby digitálních produktů a začíná konečně tvořit i obsah pro svoji značku, což byla dlouho opomíjená oblast mého působení. Nejsem ještě dost profík, abych začal. Přesně tohle jsem si říkal s YouTube, s tvorbou obsahu, s klienty. Pořád jsem měl pocit, že ještě nejsem dost ready, že nemám ještě tu techniku, kterou potřebuji, že za takovou noob práci mi přece nikdo nedá peníze. Už si nepamatuji, co se ve mně tenkrát zlomilo, ale věděl jsem vždycky, že to tam je, že nějaké vlohy mám a je potřeba je rozvíjet. Já jsem byl hlavně jeden z těch, kteří ani nevěděli pořádně, jak se chtějí vyprofilovat, jestli budu fotit nebo teda dělat weby nebo natáčet videa, jaký videa, pro koho. Tak jsem začal dělat úplně všechno. Když jsem začal tvořit svůj e-shop, musel jsem se naučit kvůli šetření na nákladech vytvořit stránky úplně sám, vyfotit si produktové fotky a založit Instagram nebo natáčet Reels. Pak jsem ale začal chodit do jednoho barbera. Zdravím Honzu Čábelku z JC's Barbershopu a zjistil jsem, že nemá vůbec žádný web a Instagram měl upřímně na úrovni letáku z vesnické Sámošky. Znova zdravím Honzu Čábelku. Tak jsme udělali deal, dal mi naprosto volnou ruku a já mu tenkrát snad za 5000 korun vytvořil web. Paradoxně do dneška to je jeden z mých nejlepších webů. Pak jsme vymýšleli, jako živit Instagram, iPhone jsem měl, základní Canon foťák taky, tak jsme cvakali fotky ze stříhání klientů a natáčeli první funny reelska, která měla velký úspěch. V podstatě volnou zábavou, nestresovou formou jsem v sobě odhalil, kde mám potenciál a začal si toho všímat, ale nemyslí si, že odešly pochybnosti. Ty byly a pořád jsou. A tím, že začneš a budeš se rozvíjet, je můžeš zmírňovat. Snad jednou vymizí úplně, ale to ti dneska neřeknu. Uvědomte si jednu zásadní věc a tohle know-how si někam zapište, nejlépe vytetujte podvíčka, pokud o sobě pochybujete. Vaši klienti nejsou jenom korporát s obrovským budgetem a nároky na špičkový výkon, color grading, grafiku jak z vinného vesmíru, fotky jak z časáku. Vaši klienti můžou být na začátku uprostřed lidi, kteří jenom potřebují zkrátka pomoc natočit video na Instagram, vyfotit na LinkedIn profilovku, protože absolutně nerozumí ani základům foťáku. Nebo ani nechtějí rozumět. Můžou to být lidi, kteří chtějí vizitku nebo leták, ale nemají páru o tom, kde by takovou věc vytvořili. Můžou to být lidi, kteří zkrátka potřebují probrat jejich další směřování na sociálních sítích a nemají na to čas kvůli jejich vlastní práci, ve které jsou dobří zase oni. Spousta mých klientů se ani nechce o to starat, protože je to španělská vesnice pro ně a netuší, co mají dělat. A když si tohle uvědomíte, odstraníte tím veškeré výmluvy, které si my lidi vymýšlíme, abychom si obhájili důvod, proč odložit ten první krok. Profík není člověk s nejlepším vybavením, profík je někdo, kdo dělá jednu věc znova a znova a díky tomu se v ní zlepší. Začneš jako amatér, ale pokud to děláš dostatečně dlouho, jednoho dne si řekneš, už to dává smysl. Tvůj mozek začne vidět věci, které ostatní nevidí a je to úplně normální proces. Jenom pro zajímavost napíšu to i sem do videa. Definice slova profesionál. Profesionál je někdo, kdo se rozhodl dělat určitou činnost pravidelně se záměrem růstu a kvality. Ať už za to momentálně dostává zaplaceno nebo ne. Takže, co můžeš udělat dnes? Polož si otázku, co můžeš vytvořit i jako neprofík. Protože pokud to uděláš dneska, zítra už budeš o krok blíž tomu stát se tím profíkem, kterým chceš být. Předem díky, jestli se rozhodneš sledovat moji cestu, nejsem úplně na začátku, nějakou cestu už za sebou mám, o které budu v dalších videích hovořit, ale pořád nejsem tak daleko, abych nerozuměl tomu, s čím bojuješ dneska. Doufám, že tyhle videa ti pomůžou v tom konečně začít, moc nad tím nepřemýšlet a když Bůh dá, tak o tom rovnou dáš světu vědět v podobě vlastního brandu. Díky, že jste dokoukali video až sem, budu rád za like nebo rovnou odběr, ať vím, že to má smysl. Do komentáře mi napište, čím se zabýváte vy, jestli tvůrci jste nebo se chystáte být a v případě, co tvoříte. Mějte fajn zbytek dne a ahoj.